Jaká divě, kdo je za volantem tohoto auta. Ono to není úplně špatný, to BMW, ne? To ty vole. Je teraz na Václaváku někde. A vedle tady stojí ID Bus. Mě velice zajímalo. Tady, když jsem viděl to stát, tak jako není to úplně špatný, je to taková budoucnost úplná, jo. Čus párci, já vás vítám u novýho videa. A dnešní video bude o CarPrague, jo, ani to neumím říct, CarPrague. Já už jsem tam dneska byl, čekal jsem 2 hodiny na dálnici a ještě tam tady jedu s klukama. Dar. Ještě jednou musíš zvednout. Dar. Ale nohu. No a Čahy tam teda veze GTR-o. Nakonec. Na poslední chvíli. Nahonem, takže přesně. Pokud to oživíme. A Hnědej už tam teda je. Ten je na tom, na té hale Car Medie. Na tom podvalu. Na tom podvalu. No je tam na jak bys to řekl, no na tom. Ne podestýlka. No, na pódiu. Ano. No, to jsem nemohl najít slovo. Takže to už tam je. A teď se teda otočíme znova. A jdeš to, ty vole, on si vzal ty kosmoboty, ty vole. Kosmoboty. Takže to tady nadžigne a bude to dobrý. Stejně to bude zasraný po cestě. Ne, to nevím, já už to mít nebudu. Já jsem si to taky měl a nic. Úplně zbytečný. Tak. Myslíš, že toto jo, je živý? Já nevím. Těžko říct. Mrtvý. Fakt jo. No úplně. Zapnul jsem to vůbec. Já nevím. Jako svítí to 13,2? Doprava, to je otočný doprava. No, na 12 V tady. No, tak jedem do prdele, možná tak. Ale to úplně neládil ten mrtvý. Jak to? Já nevím, ale. Tak snad. Tak tady Láďa tam chtěl nějaký záběr, jak je to naškrobený. Je to teda hezký, po dlouhý době. Čistá prdel zase. No, tady u toho auta je to teda problém. Hlavně od té doby, co mi naladili tu střelbu. Ale tak jako když to lidi chtějí, tak jim to dáme, viď? A budou teda střelby, jo? Ale tam ne, tam je zákaz. Ale je to hezdu. Tak já to vyndal teda. Kabely máme. Hlavně mě tady nezapomeň. Ah. Ahoj. Jsi dobrý, vole. Vejdej se. Jo, jo, já se pojď. Jo, jo, jsem dobrý. 70 dojezd, takže to je akorát na tu pumpu no, tady. No, no. Haló. Hele. Haló. To jde bohouš. Kurva, zasranej iPhone, do prdele už. No tady je bohouš, no. Ty vole, bohouš, já ho nevidím. Ty vole, bohodě. Tak tohle jsem u GTR-a ještě neviděl nikdy. Aby přibývala ručička u nádrže. Většinu to je jakoby naopak. Tak já to netrefil, vole. Tak musím na dva. Já jsem říkal, že jsem v životě neviděl u GTR-a u jakéhokoliv auta, aby přibývalo palivo. Aj. To jsem viděl jenom u 1.9. Oktávečky. Zase nic. Loto. Zase nic. A to tam dojedem, vole, za 48 metrů tam zpátky dojedem, vole, jde to 160 kg, vole. Tohle a
jedna věc, jo, který jsem si teďko všiml, tady když to je otevřený. Na té sedačce, já to tady nemám. Tady to. To je na Filmfika asi. Když si učurneš asi z toho, nebo já nevím, to se musím zeptat na to. Hele, s čím jsem si jedný věci. Ano. To jsem se tě na to chtěl zeptat, jestli o tom víš, tady to. To tady chybí, vole. Proč to tak je? Jak to mám vědět, vole, já to nevyrábím, vole. Jsem teď si nikdy, vole, ten... Prere, nevyndal mi židli někdo. No tady to fakt není, teď jsem si toho všim. A tak to je jako... divný, vole, ten na šajtu. Ale já nevím, ale jsem si to ani nevšim, vole. Láďo, je to divný, vole. Do prdele. Takže to je nějaká, ty vole, slátanina tohle. Zase, vole, basto. Do prdele. No tak samozřejmě, my už jsme teda tady. Ano, ano. Jedeme teda dovnitř. Jedeme, ano, do zazubu, jedeme, vole, vůbec teda nevím. Jedeme hledat kožených lidí. Kožený lidí jdeme hledat. A jsem teda to zvědavý. Tady ten Láďa, ten mi říkal, že nemůžu dovnitř. Že musím se tamhle v té špeluňce tam vybrousknout. Ano? No. To je on. To vypadá ale nepříjemně. Daddy Yankee. Jak to tady? Daddy Yankee gazolína. Ale to za... Jako, voprsa teda nás pustil, frér. No, úplně se mu jako nechtělo, no. Ten vypadal byl podobný jak ten frér, co... Jak se jmenuje ten, vole, Američan? Takový ten, jak mi vše toho kamil nějaké takovýho. To nevím. Nevím, vole. Oh. No a kudy mám jako jednochu. A ty víš, do jaký haly? Ne, vůbec. Vůbec jako? Tuna. No ale jako pre... To nevím, jako tady máme haly, vole. Tak to zavolej Láďovi. To tady asi není, ne? A kde bude, to vole? To jako chceš projet, jo? Já nevím, vole. To asi ne, tady. Ty jsou skyliny. No tak to tady není. To pak tady odsaď nevyjedeš, jo? Takže... Tady asi a nebo je. To projedeme jako autem. Jako že bychom to nemuseli chodit, jo? No. A tak tady to je jako hodně mrtvý teda. Ty vole, to vždycky, když jsem tady byl, vole, tak to pátá, šestá, to všichni ještě mil... Tak ale ono bylo září, vole, ono bylo vidět. No, teď vidíš hovno, teď jako to bylo všichni vidíš hovno venku, a teda ten datum jako je úplně nesmysl, no, proto jsem loni ani nikde nebyl. Ty vole, co těch platáčků tady bych si vybral, jako? Hele. Takže oni si tady ujasní nějaký ty, jak to tady má být postavený. Pak to asi půjdeme teda projít nějak, no, uvidíme. Jestli to připravuje všechno, asi tady takhle dřív jako ještě nebyl nikdy. A ještě musím sfouknout auto, protože já to mám samozřejmě nafoukaný. Jo. Takže to půjdu sfouknout, tady mi svítí do obliče. To je velice profesionální nasvětlení tady. A uvidíme teda, no. Ocenil. Připraven. Hodí tady teda vlaječku. Ani jsme nejeli plné, jinak by to prolítlo kufrem zase. No. Co za prdel černá? Dobrá, dobrý to je. Na to, že jste střílel pro Němce, tak feša. Dobrý, vole. No. Já jsem vyleštil i ten tadyhle, takže... To je pošťa. Aj. Co tam je? Aj. Tak Láďa tady doglanzí okno a jdem to projít. Já si myslím, že je to jako docela dobrý teda v tom, že tady není plno lidí, takže se i na něco koukne, že něco uvidíme. A tak, no a já půjdu teda sfouknout hnědýho ještě. Doufám, že tam bude mít Jirka klíče, že tam bude. Děkujeme.
Tak to je démon. Ale to nebylo takový rozšířený, Láďo. To je podle předělaný. To karbonu tam bylo. To je hustý, jako to je. Do Porsche stylu udělaný. Starý kouk. Jako. Tady to je to za. No, to je dobré. Na pankáče. A tvůj volant? Jo, jo, jo. Máme, to jsou chujoviny, ty vole. I tu televizi tady, ty vole, to jsem si nevšiml. Normálně je skončelou měnou, vole, násadu na prostě. To je stíně. Ale on má je, i přešitno. On má i přešitno. Tak to je hustý, jak. To má v kůži to auto. Kůže. Ale on má... Škoda, tady mohli být černý šrouby. Podívej, on ten cubáč v tom tom. Hele. Podívej, jak on má ten cubáč v tom udělaný. A jestli to je toho tohle, to není, když ten nový, ten moje, tak to. Jako nový to bylo ve 2.10, no, ale. A nejvíc kapek je tam. No, to je skupený, když no. Tam jsou tak to je skupený. Cože? Jo, to měl to vývolce. A teď no. Někde. Tyba to je ono zadě, pak se nějaký nový to je potřeba. To je dobrý. Jo, to je úplně jasné. Tryska. A hlavně, ten pejsek s tou hlavou. Jo, to by se mi líbilo. Ten druhý. Ten je dobrý, dobrý. To je vláda. Ty řekni znova, co jsi tady říkal. Jo. Že jako takhle byl původní plán s tou jako naší dvojčičkou. No, tak to někdo udělal za nás. Tak odjela na podbalu. A to je ženich, co si to vzal? No, je. Takhle vypadá ta dvojka, co jsme měli na dvoře tam. Ale taková prostě, taková díly. Byla představa, takový byl plán. Akorát se to trošku, ale to bylo. Vyšum. Ne, tohle to je fakt hezký, jako střekář for hire, A ještě co jsme tam chtěli dávat, to jsou ty čty. No. Takže to tady vlastně vedle sebe. Kyrky to dělali zase. Ale mohl být místo ty rezervy ten pátý límeček jako tam. Jo. Já vím, tam je ta malinká. No. Ale to je car for hire všude. Je no, ty píčo. Tohle je jako hezký. To je Marta se mi neodřem. No naleštil to, já právě koukám, že jako že se vůbec toho nestyděl, jako on říkal, že na to se vykašle a on to fakt naglanzil. Ty vole, dáme, to je prostě nářez, jako. Co pak to tady je, ale? Ježiši. Tak tohle je nádherný, ježiši. No, ty vole, to fakt je nádherný. Jej. Hele, Láďo, já tě nevím, to je úplně znetvořený, úplně to už není jako to auto vůbec. Jo. Já to jako, nevím, no. Nevím, no. Kde ty to máš tam vůbec? No tam, to je na to. Tady ale zrcátka máš, ty na Evu, no. Je Láďa. Takhle tam asi podchodí. Já půjdeš tam. To je moje, no. Jako musím říct, že letos toho tady teda není málo. A hlavně tady jsou teda auta jako hezký. Oproti minulým létům. Takový jako různorodý se mi to zdá jako docela. Hele, co si o tom myslíš?
co? Hele, na mě osobně je tady moc přeněmcováno. Jo, ty jsi Japonec zase, jo? Jasný. Ale... Tohle je hoši hezký. Co? Tohle je hezký. No ty vole. No, ale je to pěkný. Jako no ty vole. Hezký. Na mě je hezký. Jo, já jsem koukal. Ale tam je má Michal to, no. Odstrčený vzadu. Jako takhle složené, to vůbec není špatné na to. Takový to BMWčka, jako vůbec se to, jako by mi to nevadilo. No. Mňam. A máš tady takhle tu, takže no, jako... Jasně, to zkusný, no to není úplně špatný, to BMW, to ty vole. Jako. Is that a Supra? Hele, to má. Jo, má jo. No určitě. A jo, to víš, jo. Hezky. Prací slovo. Tak tady někdo pustil chlup, jako. Shaolin. Hm? Tam je zase Cars no, for Hire. No, Cars for Hire úplně šup. Ty vole, ale tak. To mají originál. To je hoď, jo. Ten vzadu mají originál. Tak a tady na hale Car Media. Tahle mám svoje autíčko hnědýho tam. Jinak tady jsou jako nádherný auta teda, musím říct. No, tady mám hele, já ho musím teda spustit dolů ještě no. Tu děrku. Takže tady na Grindcu. Je blázen. Já nemám klíče, ne, asi. Tak už to teda tady je konečně tak, jak by to mělo být. Složeno, sníženo. No. Takže tak. Akorát teda tady mám jednu nedokonalou věc. To je, jak mě najeli tady, tak tady, no. Úplně to nejsem nadšený, no tak. Snad to nebude takový velký problém, jako. Prvé straně. To já potřebuji taky právě, no. Lovec, kurier a všetky, veš, ty důležité věci. Informace. To je hodně dobrý. Klasický car wash. Klasický car wash. Jako fustí. Vždycky to odsedu já, vole. No tak vidíš to, no, tak kluci se tady starají o káru. Piči, ty vole, tady bob. Pokud to vymiju auto. Kámo, podívej se na tu šířku těch zadních kol tady ze zádech. Ty vole, to je brutální. Jako tohle je názor. To je jako dobrý stroj. To je skutečný. Hlavně to má celý odlitek toho, jako to je celý kus. Ne, to je nejlepší, to je na večera. Jo, ale to je je teraz na Václaváku někde. Kupuje topánky. Chcem teraz urobiť, lebo toto už je v predaji 5 rokov, toto bol vlastne ja, prvý meč. Ho urobiť vo farebnej verzii, vo všetkých farbách originál. Kolorizovaná. Nech to ožije. Tady to je top, ale ty vole. Nech to ožije. Ty vrý, jak si je. Máš to? Nemám. Mal by si mať, ne? Tak co koža? Koža dobrej, vole. Je dobrej, vej, ty koža vole. Koža dobrej, no. Aha. Tak v neděli jako? V neděli ti tam dá avakár. Ti dá kár na tvár a no, bude s na hnědý, no, avakár. Takže máme tu neděli. A tím pádem, že nejedeme autem, tak jedeme tady
tramvají. Takže jsem asi jediný tady, Láďa se jde pro GTR-ko vlakem a já se jdu pro Poršáka taky vlakem, tyhle, to jsme asi jediný, no. Takže krásně modrý tady, já jsem na dietě, citronová voda, soda. Z hlaváku, těčina, very nice. A opravdu dlouho jsem nejel vlakem, no, takže je to příjemné, příjemné. Je to pohodlný. Je, nehučí to. A hlavně už to nedělá taky to trn, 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 trn. Zase haranti. Kurva. To bych dělal měsíc na dílně, pokud ten vlatník. Já bych je střískal všechny. Kurva. Do píči. Taky zhradavě na tu zkázu, co mi tam s tím předvedli. Ty vole, no a tak ty to máš bílý, ty to tam budeš muset hledat pod lampou. To nebude vidět, no. Hele, necháš si tam ten nápis. Jako bylo by to dobrý, kdyby to bylo jako nalepený dobře, víš? Za to pojíš tam fakt přelepím, no. Hele, tak tohle to tady, nevím, jestli to tady bylo v ten pátek, co jsme tady byli. Ale na tohle jsem se jako velice těšil teda. Tohle je brutální, tohle se mi jako hodně líbí. Tohle je fakt dobrý. My to viděli už na tom, na Ultrace, jako, a je to fakt jako pěkný. Ta polmáčenka je dobrá. More, on zamilovaný. Čau, Láďo. Čus. Jsi malá koža. Malá koža. Tak Láďo, vole, tady se každý dozvěděl, že mám booster a nahazoval jsem tam každého tučňáka. Takže párci, koza mi tady popili, píše víčko nádrže, dá mi tam samolepčíčku. A nechceš radši lovit kurě, aby si bol? Já nevím, mrskni to tam, co uznáš za vhodný, jako. No, tamhle to možná, to jako, no. Jako hezky ladně jsi to tam položil. Jo, tak musíš opatrně, to neboli bubliny, víš. Díky moc. Mě každý ví, kdo je za volantem tohoto auta. A ještě klasicky. Klasicky. To končí toto dílo. Že z Porsche spravíme Kožac Wagen. Jsi se dost koženej teda všechno. No, tak teda ty vole. Tak díky moc. Necháme ještě jak suvenýr, okej? Okay? Jo, díky to moc. Dobré, ale. To si dal jako hodně, jako dobře. Strejda koža. Zatím.
Takže koza dostala ještě merčík a je vybaven. Takže párci, máme tu konec videa. Tohle to byl teda vlogý sex car Prágu. Auto už je teda tady krásně v garáži. S tímto koženým podpisem přečkal cestu, já jsem se bál, aby se to nesmělo, ale je to dobrá fixa. Takže car Prág dobrý za mě. Já jsem teda to tam vezl díky tomu, že vlastně Jirka mi zařizoval Grinds, což je teda ten podvozek, na kterém mám Porscháka, tak jsme se dohodli, že to tam dám. Jinak teda asi jednu jedinou věc bych řekl, asi pro lidi, kteří se tam přijdou kouknout, tak prosím vás, nešmatejte na ty auta, všude otisky jako a to. I když jsem to setřel, potom tam byly další, hlavně teda od dětí, což jako není vina těch dětí, je to za mě vina těch rodičů, že prostě i na to pódium jsou schopní je tam dát, oni se o to opřou a nic jim vůbec neřeknou, aby se toho třeba nedotýkali, je jim jedno, že prostě člověk nad tím strávil 3 týdny jako leštěním a pomalu mu z toho bylo blbě, protože tam strávil fakt každý den. Sice je to teda rok zpátky, ale stejně furt jako tohle to nepochopím. A jakýkoliv auto, i ty, co byli dole, tak jsem viděl prostě lidi jdou a jak mají ženský kabelky, jo, nebo holky a tohle, nebo mají baťohy lidi, jdou, mrdnou prostě do zrcátka, do blatníku tady jak jdou a jim to úplně jedno, ani se neotočej, tak bych jako chtěl říct, že vy, co tady to děláte, tak byste se na to měli dát jako pozor, protože pak už třeba nemusíte nikdy vidět nějaký auta a to jako si myslím, že je skvělý případ Richarda Chlada, který teď nevím, na jakém zámku to bylo, ale jak mu tam prostě počmárali tu kapotu, jak to bylo celý od prachu, nechápu, který ho debila dokáže napadnout na to auto, psát prostě nebo kreslit prstem, když je to zaprášený. Prostě to jsou jednoduchý lidi, který si v životě na to auto nevydělají asi a mají prostě myšlení jako houpacího koníka, jak se říká. Ale to jsem odběhnul jinam, tak jenom jsem chtěl říct tohleto, že když už někdo uvidíte teda vystavený auto kdekoliv, nešahejte na něj, nešmatejte na něj, neopírejte se o něj a tak. Já ještě jednou děkuju Kozovi za tenhle koženej luxusní podpis, já to nechám snad zalejt normálně. Mám teda i tamhle na volantu kožu a já se s váma tímhle tím loučím. A děkuju všem, co jste mi řekli, že se vám to líbí, co jste mi poslali zprávu, co jste mě tam označili, moc si toho vážím a uvidíme se snad teda příští rok někde, takže mějte se hezky, čus.